Toulec, přátelé, konečně v šestém díle budeme moc střílet z provizorního luku. Vítejte, přátelé, u šestého a pravděpodobně posledního dílu ze série The Infected. Teď vidíme v inventáři ten toulec, to je docela hezký, dá se tam přehodit šíp, aby nám nezavazel. Tak to je krásný, já budu teda muset ještě nějaké šípy udělat, protože jenom 5 šípů, to je asi takové jako docela nešikovné. Každopádně vítejte, přátelé, zde v našem krásném domově, kde opět vidíte nějaké drobné změny, jakože jsme si dali takhle bedinku krásně úsporně, pokud se nepletu, bedinky jdou dávat na sebe, takže to bychom ještě mohli udělat. A tady je Advanced Warbenchka, tu, kterou jsme hledali celou hru. Našel jsem to jako předposlední. jako předposlední plánek a teď už mám všechny. Věnovali jsme se tomu na streamu, pak jsem hrál ještě několik hodin mimo stream, mimo záznam a cokoliv. Poslední vesnice vlastně, které mi chybí projít, jsou ty tady, myslím, možná tady, jestli něco je. Tak tohle je taková oblast, do které jsme se mám pocit, že vlastně tady jsme možná jednu ještě prozkoumali spolu, že? Ale nejsem si jistý. Tady tohle je oblast, která si myslím, že je pořád jako neprobádaná. Nicméně nás tam nic extrémně netahá, až na to, že vlastně je tady možnost získat NPCčko a tam asi někde jako teoreticky bude. Kdo ví, nejsem si jistý. Proč je toto poslední díl ze série The Infected? Je to, že jsem, jak jsem říkal, byli jsme dvě hodiny na streamu a několik hodin mimo záznam a já bohužel pořád je anglická klávesnice, jasně. Bohužel za tu dobu jsem pořád nenazbíral dost věcí třeba na to, abych opravil trak. Protože jsme se samozřejmě věnovali i jiným věcem, ale u toho jsem vždycky lutil. Ale vypadá to, že tahle hra to má velmi zajímavě nastavené. Samozřejmě pokud budete chtít sérii prodloužit, bude opět odkaz dole na naše Ko-fi stránky, kde pokud budete chtít podpořit konkrétně tuhle sérii, tak budete moct. Tedy, abych to upřesnil, pořád jde spíš o podporu kanálu než čeho jiného, ale pokud byste chtěli prodloužit zrovna tuhle sérii, tak ano, bude tam ta možnost. Nicméně tam to budeme muset opravdu nastavit trošku jinak než všude jinde, protože by to bylo několik hodin na jedno video, doslova několik hodin. Já jsem si tady postavil mineral extraktor, který nám měl trošku pomoct tím právě grindem a trošku urychlit veškeré působení. Tak jsem si to aspoň představoval, protože když ho nepostavíte do jeskyně, ale ven, tak těží železo. A železo je tady potřeba na všechno. Ale jako mraky železa, jakože 20 železných ingotů, 30, 15, prostě na spoustu věcí potřebujete železo. A zde teda nevidíte zrovna žádný kámen, protože já jsem většinu vybral a přetavoval, ale v podstatě, jak to funguje, tak, že čekáte 5 minut reálného času, tady máte ten odpočet, jo, je to bez power, bez elektřiny. Dáváte tam alternativní zdroj, což je to biofuel, co hledáte. Což je fajn. Jediná asi věc, která jede bez elektřiny. A na tu elektřinu potřebujete právě ten extraktor umístit do jeskyně. Takže vlastně je to logický, že je to věc, která funguje bez elektřiny. Jo? No a pak po těch 5 minutách, což vlastně uplyne teď za chviličku, tak se na to rovnou podíváme. Máte tick, kde máte možnost, že vám vypadne jeden kámen, jeden úlomek železa, nebo jeden iron ore. Takže, voilà, měli jsme štěstí a vypadl úlomek železa. Takže v podstatě, když vám vypadává úlomek železa, tak máte za 25 minut reálného času jeden železný ingot. Pokud se to tak nějak jako spojí s tím, že vám vypadne iron ore občas, tak by se dalo říct možná jednou za 20 minut, těžko říct. Na druhou stranu oni tam často vypadávají i ty kameny, nevím, jak by se to mohlo zprůměrovat, ale jak vidíte, moc vám to nepomůže. To toho, že prostě vycestujete hodinu, hledáte ty plánky, kterými už máme najetý, bohužel teda jsem nevěděl, že to bude až takhle tedious, takže jsem neměl potřebu to stavět, jo. A v podstatě v tu chvíli je lepší pořád nacházet kameny, ničit je a přetavovat ty kameny do kamenných úlomků a z nich dělat ingoty. A nebo jít právě do té jeskyně a tam zase ničit ty hroudy a doufat, že vám tam popadá nějaké železo. Byl jsem ve 4 jeskyních z 5
A v jedné teda jsme nenašli vůbec žádné hroudy a v těch ostatních to bylo úplně stejné. Takže ani tam vám nevypadává jiný materiál, je to opravdu jeskyně stejná záležitost. Je to opravdu jenom led a sem tam vám vypadne železo. A to, co se tam mění, pokud jsem pochopil dobře, jsou to, když tam dáte or extraktor, tak v jedné oblasti vám to právě dělá kopr a v druhé oblasti, já mám pocit, že to je tady, ale nejsem si jistý, tak tam vám to dělá aluminium. Jenže ten ore extraktor stojí nějakých 18 železa jako takovýho a to se vám ten ore extraktor sám na sobě nezaplatí hodně dlouho. Takže to, abyste jen tak jako pochopili, jak moc je tady ta hra grindy a když se podíváme třeba jakože do těchto záležitostí výrobních, kde právě třeba potřebujete pak klej, tak potřebujete clay soil extractor. Bum, zase 18 ingotů. Tady electrical parts, jasně a tak dál. 50 železných ingotů. Takže ta hra to má nastavené extrémně zvláštně, jako zcela upřímně, extrémně zvláštně, protože vy projdete celou mapu, najdete všechny plánky, abyste se mohli hýbat, a pak vlastně v podstatě nemáte co ve hře dělat, kromě tady toho extrémního grindu, ale nechodí na vás útoky, nebo na mě nepřišel od té doby jediný další útok, od té, co jsme si ukázali snad ve druhém nebo ve třetím videu, ne? Tak za těch dalších 10 hodin hry v podstatě na mě nepřišel jediný další útok a není tady, pokud se nepletu, nic, čeho bychom měli jako dosáhnout. Není tady žádný boss nebo něco, kam bychom se měli hýbat. Takže v podstatě já jsem prošel celou hru, abych došel do doby železné, což ještě nemůžu udělat, protože tady potřebuju dva copper ingoty, na což potřebujeme ten extraktor placenout do kejvky. Což znamená, že máme v podstatě smůlu, anebo že nám to může vypadnout z enemáků, ale za celou dobu nám vypadly asi dva a jeden jsem využil nevím na co. Takže, takže abyste jako pochopili, jo. Takže my jsme prošli celou hru, prošli jsme celou mapu, kromě téhle oblasti a já stále nemůžu dělat železné nástroje. Takže v podstatě máme hru hotovou, ale já ještě nejsem v době železné. To, co nemáme hotové, na to se dnes podíváme. Akorát je děsná tma, to samozřejmě zaspíme, já stejně budu potřebovat nějakou energii a podobně. Takže to je jen takové, jakože moje trošku negativní shrnutí. Ono, ta hra se pár hodin tváří, že je fakt jako pěkná, příjemná. Líbí se mi, že je to třeba mnohem méně zabagované než Myst Survival a podobně, ale bohužel není tady content a ten vývojář, nebo ti vývojáři, těžko říct, nedíval jsem se, kolik lidí na tom pracuje, ale fakt si myslím, že spíš jenom jeden člověk. I nicméně děkuji moc za ten tip, že můžeme jít sem a craftit i na worktablu přes plánky, to je úplně skvělý. A tak mám pocit, že to je takový spíš jakože prodlužování herní doby, no. Aby v té hře bylo vlastně co dělat, že tam ještě nemá content, tak je to extrémně grindy, aby prostě tam bylo co dělat. Takže jako pokud máte chuť na survival, kde prostě vás nic moc neotravuje a můžete si stavět a baví vás prostě grind, a chcete grindit desítky hodin třeba, klidně, myslím si, že to není problém tady, tak je ta hra pro vás. Jakože teoreticky, proč ne? Ale zcela upřímně i tak si myslím, že byste našli mnoho jiných her, které budou trošku víc propracované a bude tam, dejme tomu, tady ten grind zábavnější a podobně. Takže moje finální hodnocení The Infected není pozitivní. Stejně jako Myst Survival ho nemůžu doporučit. Myst Survival vlastně bylo úplně perfektní. Já nevím proč, hrálo se to hrozně dobře, ale člověk to nemohl doporučit kvůli tomu, jak extrémně moc ta hra byla zabagovaná. Jakože extrémně. Tady zdaleka tolik bugů není. Hraje se to příjemněji. Ale vlastně tady ještě není žádný content. Myslím si, že ta hra má tak ještě jako, já nechci typovat, ale vzhledem k tomu, že teď měli velký update, kdy nám vlastně předělali enemáky, zlepšili lootění a podobně, tak myslím si, že minimálně dalších pět velkých updateů, aby ta hra možná stála za druhý pohled a aby se člověk jako podíval, jestli stojí za třeba tu koupi a za to si zahrát, protože fakt po prvních 5 hodinách hraní cca, dejme tomu, zjistíte, že ten začátek je fajn, ale pak vlastně už tam tak nějak jako není co, no.
Nám samozřejmě popadaly šípy, protože to není trošku dořešené, ale to nevadí, dobrý, dobrý, pozbírali jsme si je, kolik máme. No a teď se mi sbírají přímo do toulce, tak co je, proč se mi tam nehodili rovnou, ne, tak to se tady rozsypali všude kolem, úplně zbytečně teda. Zde vidíte ještě káru, kterou jsem si udělal a ta funguje dobře, ale ta funguje docela dobře, ne, že by tam šlo dát tolik těch logů, ale hýbe se s ní dobře, vzhledem k tomu, že asi nechtěl řešit nějaký bugy a podobně, tak prochází věcma, vlastně zaseknete se až vy. Ale to mi teda až tak fakt nevadí, protože díky tomu právě taky předejdete různým problémům, bugům a podobně. A za další, přátelé, jak jsem říkal, že tady musí být lepší cesta, jak přenášet to zvíře, tak skutečně vzal jsem, nevím, co to bylo, srnu jsem zabil, vzal jsem ji, nahodil ji na káru a prostě odtlačil. Let's go, je to skvělý. Takže kára tady funguje moc pěkně na ten grind. My jsme si udělali kolik? 21 šípů. Není to úplně moc, jako radši bych poměrně víc asi, ale to nevadí, necháme to tak. A k tomu, co chceme, by nám to stačit mělo, si myslím. Takže počkej, máme sekeru, máme všechno, že jo? Jasně, nemáme, bohužel nemáme tu železnou. Já jsem doufal, že tu železnou mít budeme maličko, ale to se, jak jsem říkal, nedá úplně svítit. A já jsem vám taky chtěl totiž ukázat truck. Já jsem tady dělal grind, nebudu lhát, jo? Já jsem to měl hlavně jako pak už puštěné a přetavoval jsem a u toho jsem stříhal videa, takže rozhodně, kdybyste se hře věnovali, tak to nebude tak dlouho trvat, ale snažil jsem se přetavovat, co to šlo u toho, co jsem stříhal a chtěl jsem vám ukázat truck. Nicméně ten truck stojí 20 železa a já za celou dobu, asi ty 2, 2,5 hodiny, možná i 3, nejsem si jistý, co jsem u toho teda stříhal, jsem nenazbíral dost železa na to, abych ten truck opravil. Zaprvé nenazbíral jsem dost železa, jakože je to 20, myslím, a za druhé pak bych ještě potřeboval 20 stýlů, což znamená nějakých 10 dalších stýlů, protože jsme si docela dost udělali. A pak jsem to teda trošku vzdal s tím, že OK, to asi nemá úplně cenu kvůli traku, jo. I když myslím si, že ten trak by byl fajn, protože ve chvíli, kdy dostanete trak, tak to vypadá, že můžete přenášet věci mnohem, ale mnohem pohodlněji, že se tam vleze spoustu věcí. Takže vlastně můžete projet ty basecampy, pokud vás právě spíš baví ten grind v podobě zabíjení. Stejně jako mě konec konců, že hledat ty vesnice, zabíjet zombíky a podobně, tak pak byste měli být schopni projít mnohem, ale mnohem víc těch vesnic, než se budete muset vrátit kvůli místu. A v tu chvíli si myslím, že i ten grind nebude tak nepříjemný, protože budete dělat takovou trošku zábavnější činnost, to si budem. A zároveň toho fakt můžete pozbírat docela mraky. A když budete mít štěstí, tak tam nazbíráte dost železa. Já vlastně většinu železa, co jsme měli, tak jsem nazbíral. Co tady hledám? Jo, najíst jsem se chtěl. Většinu železa, co jsme. Aha, a maso nemám. Ups, no to nevadí. Co jsem teď používal, tak to jsem našel vlastně po vesnicích. Těch 18 železných kousků na ten extraktor, tak to víceméně po vesnicích, protože jsem věděl, že to bude podstatné a důležité. Když byste chtěli takhle jako příjemně hledat ovoce, zeleninu, teda no dobře, spíš tu zeleninu, tak jo, schválně jsem si jenom na chvíli, když jsem u toho stříhal, tak jsem úplně nechtěl plýtvat čas hledáním jídla. Je to bez toho masa nějak zvládnem snad. Tak jsem si tady vypl folič, což znamená, že krásně vidíte, jo, tamhle krásně vidíte tu dýni, ale nevypadá to celkově pěkně, takže si to vrátíme zpátky. Jinak jsme si neukázali zimu, což byla trošku škoda, ale těch několik hodin na streamu a mimo stream, že jo, za tu dobu uplynulo pár dní a zase se nám krásně oteplilo, jo, teď vidíte 24 stupňů. Takže pokud byste chtěli vidět, jak vypadá zima, jak je všechno krásně zasněžené, tak záznam streamu je tu pro vás, protože tady na videu se už na to asi nedostaneme. A každopádně zimu jsme tak nějak jako přežili tím, že jsme prohledávali a tím, že jsme snědli nějaké ty zásoby. Mám pocit, že jsme snědli jenom 2 z 5 tady těch peků, beef stew, jo. Což znamená, že zima jde přežít docela v klidu, i když nemáte postavený skleník. Obzvlášť tady těma zásobama, které nám dali. Samozřejmě, že jo, když bych ty zásoby neměl, tak už by to tak šťastné nebylo. Takže teď vím, že vlastně do další zimy bych musel připravit skleník, jo. Kdybych to plánoval hrát tedy přes další zimu, tak určitě bych musel zapracovat na tom, abych dostal skleník. Bo jinak si myslím, že bychom měli maličko problém s těma živinama, které potřebujeme do těla dostat.
Teď nás čeká ještě teda několika minutová cesta, protože ještě je tady jedna věc, kterou bych chtěl ukázat, nebo sám zkusit vlastně. A to je, že my můžeme dostat batoh, že jo? Batoh, abychom nosili víc věcí, což vlastně by vám mělo asi pomoct v celém tom grindu. A batoh se ale dělá z krokodýlí kůže a tam máme poměrně dlouhou cestu. Já teda doufám. Doufám, že tohle je bažina, jo? Pokud tam pojedu několik minut zbytečně, tak se naštvu. Ale hádám, že tam bude bažina, že tam najdeme ty krokodýly. A z krokodýlů bychom měli být schopni udělat onen batoh. Takže krokodýly jsou asi jediná bytost, kterou jsme tady ještě nezabili. Vlastně medvěd. Medvěda jsme potkali a nezabili, že jo? Ale tak to nemá moc ani smysl, důvod, či? Takže ještě taková dobře podstatná bytost pro náš vývoj a průchod hrou. Protože co si budem, batoh je jedna z věcí, kde ve jako každé hře, kde je inventář a podobně, je to jedna z nejdůležitějších věcí, tak bych měl říct spíš. Měli bychom být cca na místě, abych si možná měl vyzkoušet ten luk, co? Pravím se natáhne. Ale vím, se střelí. Počkej, on tu mechaniku zná. Nemusíme u toho držet, co to bylo. Ne, ne. Tak to je dobrý, to je dobrý. A ještě nějaká křivka? Počkej, má to křivku nebo ne? Asi ne. Mířil jsem přímo na tu žabu. A dostalo jí to. Jinak jsem zjistil, že skutečně ty zelené žaby jsou pořádný potvory. Železné žaby jsou imunní na sečné. Prostě zelenou žabu nedokážete zabít katanou. Oštěp? Bez problému. Červenou žabu? Katanou? Bez problému. Zelenou žabu? Snažil jsem se o to asi 3 minuty, abych jako podcekával, nadsekával, snažil jsem se najít nějaký bod, který tam je, víš jak? Ne, ne. Zelené žaby jsou imunní na sečné. To je moje jediné vysvětlení. Viděl jsem tam jednoho krouka, viď? Což mi úplně, víš co, vrací vzpomínky na dračák a 1.6, kdy prostě imunita sečné bodné, zranitelnost tupé. Oh, ty seš ale krasavec. OK, ty seš ale krasavec, aj velkej. A mám pocit, že jde po mně. To jsi nepochopil, ty máš čekat, než do tebe dám první šíp. A pak až máš jít po mně a pak máš v klidu umřít, jo, jakože nějak tak by to mělo fungovat. Oh my goodness! dobrý, to bylo maličko blízko mi přišel. A já ho trefím do ocasu, tam ho to teda fakt bolí, no. Nebo takhle, ono ho to asi jako bolí, jo, ale hádám, že ne tak, aby umřel. A dal mi damage! Necítil jsem, víš co, žádný otřes nebo tak, ale jo, zasáhl mě evidentně, ani nás to neodhodilo nic, prostě jenom prostě se objevilo damage. Takové antiklimatické, tak. A u těch šipů máte 50% šanci, že se rozbijou. Takže jo, několik se nám jich vrátilo, ale dívej, tady je problém je. Já jsem se toho bál. Vy můžete fakt sebrat toho krouka. Což znamená, že abyste z něho dostali tu kůži, tak budete muset... Ježiši Maria, jak jsem to mohl vzít? Teď je obří, teď je to dinosaurus, teď je to T-Rex. Takže přátelé, ukázali jsme si krokodýla, ale neukážeme si tu kabelku z něho, jo. Protože, abyste mi rozuměli, když se podíváme na build, craft, je to mám nějaké přesvětlené, či? To je kvůli tomu slunku, toxickému. Tak to chce 4 krok skiny. A já předpokládám, vsaďte se, vzhledem k tomu, jak je ta hra nastavená, vsaďte se, že když ho teď harvestnu, tak nedostanu jedinou kůži, nic, tady nějaké maso, tečka. Takže to, co bychom museli udělat, je vzít káru, normální káru a dotlačit to až tam po, to je co, to bylo 5 minut cesty? Takže tak dejme tomu 10 minut, jo, s károu. A samozřejmě trošku jednodušší varianta je postavit tady stůl někde. Já předpokládám, že byste museli postavit asi základní bejsku, ale zároveň na ten stůl je pořád potřeba, pokud se nepletu, 10, ne? Železa. Tady, butcher table, iron ingot 10x, což znamená, že... Tak jak já jsem prostě teď, víš co, se snažil získat 20 ingotů na to, abychom zprovoznili trak,
Tak polovinu potřebujete na to, abyste si to tady zprovoznili a abyste si udělali kabelku. Já tady mám zrovna všech 10, takže bychom jako asi i mohli, protože hádám, že ten trak už ukazovat nebudem a další díry, jo. Ale že se vzdáte takové části progresu kvůli tému batohu je docela smutné, jo. Počkej, já se ještě podívám jednou na tu kabelku. Large backpack, co to dělá? Bigger backpack carries more item and increase the amount of weight you can carry. Craft on the loom. Jo, a vy to pak ještě musíte donést k loomu. Jasně, protože proč ne? A když se podíváme na loom jako takový, počkej, zase, já jsem vždycky zmatený z toho, jak to tady je, tak tam potřebujete další dva iron ingoty, nail 8x, takže 3 iron ingoty a nějaké drobné věci. Loom je v pohodě. Lumie koukám hodně v pohodě a nepíše tady power, takže předpokládám, že to nepotřebuje power. Tak to je docela OK, to je docela OK. Ale jo, vidíte, že prostě všechno je tady udělané lehce tedious, tak umící ruce, já jsem doufal, že to půjde, krása. Tam je další potvora. Takže v podstatě, jo no, v podstatě udělat si z debejsku, to je asi cesta. A já bych úplně nechtěl nalákat dva teda, ty kráso. Au, au, au. Au, ale pozor, on fakt jako bolí. To jako ten kous fakt bolel, teď bych mohl umřít na další, ne? Jsem myslel, že ho stihnu ustřílet a tak jako velký kulový. Dobrý, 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 ty kráso, ten kous fakt bolel. Já se tady radši vylečím, kdyby mě chtěl rovnou kousnout do zadele jiný, ale neklesající křivka těch šípů je fakt vtipná. Jako člověk už je prostě tak zvyklý, ale tak zvyklý nadměřovat. Ne, neber toho krouka, proboha, schoďo. Jsem si ho zhodil přímo na ten čip, který jsem chtěl vzít, dobře. Jako kdyby šel dát na tu čtyřkolku, tak bych se nezlobil, jo, to by bylo asi nejjednodušší, ale i tak, jako, ne, takhle, zcela upřímně, jo, zase, ta cesta. 5 minut, no počkej, to je 10 minut tam a zpátky a je to čtyřikrát. Takže 40 minut, abyste 4 krouky dostali tam, pokud z jednoho krouka vypadává jedna kůže. Jo, třeba ne, třeba bude vypadávat víc, i když zase, jo, tuhle uru už maličko známe, za tu chviličku, co jsme ji odehráli. A spíš je to udělané tak, aby to nebylo příjemné, než aby to bylo příjemné. To si říkal ještě, že by tam možná mohla být třeba možnost u toho zpracování, že dostaneš kůži, kdežto na tom butcher table, že by to bylo jako okamžitě, ale ne, nevypadá, nevypadá. Ale beru to pozitivně, alespoň jsme si mohli v šestém dílu a cca po 10 hodinách hry zastřílet si luku. Ze základního luku. Ne, jakož samozřejmě, kdybychom se na to zasoustředili a teď, když už víme, co dělat, tak by to bylo jako rychlý, že jo. A ne, že by teda ve hře, no, zrovna to tady na mě kvoká, že jo. Ne, že by teda ve hře už nebyl žádný další content, rozhodně tady je. Jenom tak nějak, jak říkám, bohužel není důvod ho úplně dělat, jo. Protože nám to tady krásně kouká, že jo, takže ano, neukázali jsme si slépku, nepostavili jsme si kurník a to by mohlo být taky docela příjemné. Je tady to NPCčko, ale všechno je to takový, je to hrozně opačně postavené, jo, jakože, víš co, my jsme prohledali celou mapu, to NPCčko už se může schovávat jenom někde tady. Takže máme v podstatě hotovou hru a budeme hledat NPCčko, který má pomáhat, předpokládám, s grindem, stejně jako je to v Myst Survival. A když se podíváte na to, co ale na něj potřebujete, a tak zdali se nepletu, tak musíte mít obě tyhle budovy postavené. Jestli chcete, aby pro vás něco dělal. Takže Wooden Log 25x, Plank 75x, Clay 60. Tady dalších 70 planků, Clay 50. Takže on vám má pomoct s grindem, ale k tomu, abyste ho dostali, tak musíte extrémně grindit. K tomu přitom, co potřebuje NPCčko, jako sorry, ale NPCčko potřebuje postel. Tam jako vycrafti mu postel, dej mu místo, tady máš postel a jasně, když pak budou budovy, co přináší bonusy, nemám s tím problém, ale můžeš mi říct, proč jedno NPCčko potřebuje town hall. Town
Hol? OK. Ale možná v plánu má přidat nějaké další NPCčka, takže už je to jakoby dopředu tím nachystané, že pak třeba víš, co budeš mít, 5 NPCček a už se budou chtít, jako mít chtít, kde setkat a podobně. A v tu chvíli by to opravdu mohlo být docela pěkné, protože jako představa, že budeš mít 5 domů kolem, víš co, 5 NPCček a že těch 5 lidí ti bude chodit dělat grind, to si myslím, že by mohlo být poměrně zajímavé. Ale jak jsem říkal, bohužel to je tak dalších 5 velkých updateů od jakékoliv hratelnosti. Takže je to úplně rozsudek úplně stejný jako z Myst Survival. Pokud máte jiný survivaly, hrejte je. Pokud už jste jiný survivaly prošli, už vás hotový survivaly nebaví, chcete tu novou, víš co, novou krev dožil, tak samozřejmě můžete si to vyzkoušet. Na pár hodin je tady určitě co dělat, pokud byste chtěli veškerý ten grind, tak tady máte na hodně hodin co dělat. A myslím si, že jednoho dne by to mohl být docela příjemný survival, ale jak jsem říkal už třikrát, nechci se pořád opakovat, je k tomu fakt ještě dlouhá cesta a počítejte s tím. Já to teda sledovat asi budu, doufám. A třeba si tady ještě někdy The Infected ukážeme. Rozhodně, vývojáři, držím palce. Přátelé, toto je pro teď vše. Já vám velmi děkuji za pozornost. Děkuji také moc všem Ko-fi členům, jejichž jména vidíte teď na obrazovce. Pokud jste zhlédli všech 5 dílů, je pravděpodobné, že se vám podobný content líbí a velmi ocením odběr, protože na podobné survivaly se budeme rozhodně dívat i v budoucnu. Ano, řekl jsem to. Asi poprvé. Velmi, velmi děkuji za vaši podporu téhle série. Mějte se krásně, užívejte a snad se velice brzy uvidíme zase u nějaké další. Čau, čau, čau.